Dáma a pánové, dneska se z obyčejný kamery na páse pokusíme stát tímhle tím obřím speakermanem, který má speciální schopnosti a co dokáže u jeho schopnosti vyvolat. Uvidíme. Teď jsme tady ale za obyčejnou kameru. Jakoby jsme na páse, podívejte. Víc se nemůžu aktuálně hejbat. Takže pomocí vašeho magického lajku mi pojďte udělat první upgrade a hoďte sem like, jdeme na to za 3, 2, 1. Yes, dáma a pánové, máme stejný oblek, jako když jsme. Ne, já mám úplně špinavý ten oblek. No každopádně, počkej, sejdeme z pásu ven. Tamhle za náma vidím nějaký první mark, na který se rozhodně půjdeme podívat, ale nejdřív se podívám, jelikož jsou tady skřínky. Hele, tady ta je otevřená, co se tady skrývá? Yes, krásně, máme pistol, tu si radši necháme u sebe, přece jenom máme místo hlavy kamen. Nevím, jestli úplně budeme přijatý krásně a pozitivně, takže pojďme tady do těch dveří, dáme pánové. Ok, dveře nás zavedly do nějakého bytu, koukám, že, počkej, jak jako výtah, teď to byly obyčejný dveře. Zdravím, vypadáme všichni skoro úplně stejně, tak co mám dělat? Vidím, že sumě jsem zatím napřišel k životu, dobře, když je ale musíte do akce, protože mi tam dáme zahrané na život, budeš muset postupit tvrdou zkouškou, až to zvládneš, patříš mezi nás. Dobře, tak jo, tak já klidně půjdu na první zkoušku. Prosím, aby jsi měl pohled pohyb, tak jako já, ok, zvedujeme už se, Ale krásný, že na mě chceš jako flexit, jo, ale jak se tohle mám naučit? Dobře, jsme tady na tom parkouru a teď se musíme ukázat jako opravdu specialisté na tenhle ten parkour. Tak, tady vylezeme pár Coca-Cola krabic, nebo respektive automatů. Tamhle na konci už nás čekají normálně jakoby tribuny slin, takže to nesmíme hlavně dáme pár zkazit. Možná si radši vytáhnu pistol. Tak, dobrý. Krásný, jo, nesmíme to zkazit, protože kdybychom ho zklamali, tak to si myslím, dáme pár že je náš konec. Končíme tak maximálně na smetišti. Tohle to už začíná být pěkně náročný. Jestli po tady tom nezískám super schopnost. Já zkusím takovou jednu taktiku, kterou jsem tady našel. Podívejte, co když to takhle prostě jenom přeskáčem. Už v tom normálně začínám být fakt dobré. Jedna z těch úplně nejtěžších výzev, který tady máme. Jasně, tady to musíme jenom načasovat. Tak, se skočíme dolů, výborně. Hele, nesmíme ani jednou spadnout. Yes, kameramane, běžíme, jak jen to jen jde. Triky část před náma. Pardon, opravuju se, tohle je možná úplně ta nejtěžší část, která nás tady čeká. A to jsou tyhle ty vrtule. Jo, dobrý timing. Tak, kam? To bylo hodně těsné. Tohle to ne. Že ne. Dobrý, zvládli jsme. Co to je? Jak to? Dáme a pánové, já si myslím, že jsem na to přišel, ale ujujujujujujuj a jsme tady. Děkuju, nemusíte tleskat, děkuju. Máme za sebou tady zahřívací rituál. Ajaj, to není vůbec dobrý, takže rychle bereme opresor a jedeme se tam, nebo spíš letíme se tam podívat. Mělo by to být někde tamhle před náma a já už podle mě to vidím, takový flíček před náma. Aby jsme nezbudili pozornost, vyskočím už přímo tady. Doufám, že jsi vzal padák. No zatím to jako nevypadá, že máš padák. Ještě jsem to udělal, protože tady jsou normálně protiraketový systém. A rychle, pojďme sem. Tak, výborně. Přistaneme přímo na místo a vypadá to, dáma pánové, že to ještě neodpálili, takže rychle, Dobrý, hele, chápu, učíme se ještě. A jsou tady, sledujte to. Tak počkej, zkusíme se dostat přímo až k ním a tak pojďme na ně zautočit. Výborně, všechny jsme sejmuli, ale teď teda musíme zničit tady ten přístroj hlavně. Tak, krásně zničíme tady ty generátory. Policajti po nás jdou. To není dobrý. No jo, hold, občas zachraňovat věci žádá svoje oběti. Tohle rozhodně není konec. Zajeli jsme vaše přátelé a v kanalizacích je všechny zabijeme. Ale ne, zase ty kanalizace. Ty kráso, tak jo, počkej. Budeme se muset dostat nějakým způsobem pryč. Bereme vrtulník a odlítáme co nejrychleji. Mezitím budu muset ztratit ty policajty, ale to si myslím, že tady s tím nebude moc velký problém. Dorazil jsem na místo a tady nejsou normálně policajti, ale speakermeni. A s kým se to tam fajtujou? Vidíte to? Jestli to jsou moji kámoši všechno. To snad ne. Jako jejich upřímně hrozně moc a já na ně nemám sílu, takže zkusím si je nějak pomalečku obejít. Sledujte to, dáma pánové. Co se tady sakra s nima stalo? Vidíte to? Ok, všichni speakermeni jsou mrtví, možná naši přátelé přežili, takže jdem se mrknout. Ty, s kterými se tady ale fajtovali, vůbec nebyli naši přátelé, ale... Skibidi toilet. Nějaký různý druhy. Ne, kámo, podívejte, náš šéf,
Dáme a pánové, vzal jsem si rotačák. Podívejte se na toho hnusáka, no tak. No a šéf je tady, sledujte to. Dobře, šéfe, já vám to, hele, já mu to jakoby nebudu prodlužovat, jo, budu se muset vzít jeho součást. Jeho podobu sice nemáme, ale určitě jsme, doufám, teda od něj něco získali, protože jinak by to bylo k ničemu a yes, máme aspoň jeho special skok. Ve vás se budu muset proměnit, ale ještě není ten správný čas. Okay, jsem tady u starých továren a je tady pár tý výmenů, který to tady v okolí hlídají. A asi by nebyli úplně rádi, že tady slídičky. Zkusíme udělat jednu zásadní věc. Oh, kamo, tam byl na střeše tý výmen. Musíme se podle mě dostat nahoru, to bude úplný základ. A yes, hlavně potichu. Tak tý výmene, a tady máš. Yes. Hlavně se mi na tom nejvíc. Kam on to přežil. Ajajaj. Myslím si, že jsme prozrazený. Nic, dáme pánové, musíme najít našeho. Kolik jich tady je? Sledujte to. Zase speakermeni. Slezte všichni, slezte. Tak, zkusíme přeskočit na druhou stranu a teď ho dostaneme. Tak co je to všechno? Ne, tady je. Tady je parchant. Podívejte. Poslední se tady schovával. Je tady opravdu náš kameraman. Musíme rozbít tyhle ty všechny články, protože je tam podle mě v nějakém elektrickém poli, který ho ruší. Tak, všechno to tady rozbijeme. Yes, krásně, dostali jsme ho odsaď. A proč tady sakra někde slyším, že... Já tady někde dám a pánové, slyším, že břík, jo. Ajajajajaj, tak to žádný takový. Tak co, kámo, co se tady sakra stalo? Parchanti nás dostali, ale vím, kam jeli. Následuj mě. Ovládnul jsem jednu speciální skimny, to je na vozidlo, s kterým je můžeme dostat. Ty jo, dobrý, pěkně jsi to tady ovládnul. Já vám nevím, jestli do tady toho úplně chceme nalejzat, ale zkusíme. A co, pojede to? Kámo, víš, že to nejede. Ale podívejte, on nám pomáhá. On nám normálně pomáhá z těch kanónů proti policajtům. Totální chaos, sledujte. On nám ten týpek, normálně skibry to jele, tím, že ho ovládnul jeho duši. Regulérně pomáhá. No jo, a jsou tady další. A jsou tady další, který jdou po nás. Musíme zničit celý jejich stanoviště. Pojďme, tady z toho auta sebrat teda nějaký součástky, co jsem tady viděl. Yes, podívejte se na to, dáma, pánové. Jsme tahle ta special bytost, která byla náš šéfik. Teď bychom měli být schopni ovládat mysl a spawnovat si skibny to. Zkusíme si to hodit právě teď sem a uvidíme, co se stane. Yes, krásně. Dokázali jsme si spawnout tohleto obrovský vozidlo. Vidím to, co vidím správně tamhle vzadu. A je, jedeme pánové, máme tady velký konflikt, sledujte to. Všichni jdou po nás, takže je musíme zničit. Naštěstí tady pomocí toho skibny tanku by to neměl být úplně takovej problém, ale ještě tady vzadu byly určitě ty skibidy to... Tak pojďte kluci. Skibidy nebudu dip dip. Jakoby skibidy tank to sice úplně nevydržel, ale my jsme to krásně zvládli. Našli jsme tenhle úplně novej úkryt a je to tady fakt velký. Zase po nás útočí, oni nám nedají pokoj. Tady ty krabice by měly obsahovat součástky, takže pojďme se... Počkej, rozbijeme jí. Dáma pánové, z druhé strany jdou taky po... Mám ty součástky, ale ještě jsem se nestihl proměnit, takže vydržte borci, já se omlouvám. Já budu muset na chvilku jít pryč. Vezmeme součástky a jdem se proměnit na dalšího kameramana. Právě teď. Wow, ty kráso, podívejte se na mě teď. Já jsem normálně obří kameraman a teď musíme natrhnout zadek tady těm všem parchantům, co se nás tady snaží útočit celou dobu. Už je vidět, že mám nějakou součást tady z těch speakermenů, protože jsem celý červený, což asi normálně kameraman by nebyl. Byly tady už jenom tyhle ty skibry toilets. Tak pojďte vy, parchanti. Teď teda sebereme ze všech speakermenů součástky. Myslím si, že je nejvyšší čas se proměnit na to úplně nejhorší. Čekaj, já si zaběhnu někam, kde je trošku větší tady intimčo. Tak jo, pojďme se proměnit v speakermena právě teď. Yes, podívejte se. Co to máme kolem sebe za červený nějaký dým? Pojďme teda zahrát tady naše tóny z těch beden. A co tady bude? Co to je sakra za tóny? Slyšíte to? Wow. Ok, něco se stalo? Něco se stalo? Ne, právě ničíme celý svět, podle mě, dáma parve. My jsme předčili naše schopnosti natolik, že tady teď ničíme celý svět a sledujte, oni přes ty naše bedny normálně jsou tak nahlas, že ani neprojdou a... My jsme totální ničitelé jako. A doufám, že se dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte ten like, mějte se krásně a čau.